Patřenově přestavěné budovy v Orlickoustecké dělnické ulici už od pondělí 13. listopadu působí odbor sociálních služeb města. Jsme se stěhovali 9. a 10., takže potom od pondělka už jsme tady začali nový provoz. Stěhovali jsme se ty dva dny, vlastně dá se říct, že jsme to museli zvládnout, kdy byl úřad uzavřen. Stavební práce trvaly zhruba rok. Rekonstrukce stála necelých 39 milionů korun, s tím, že město získalo dotaci ve výši 4 miliony korun a jinak vlastně to bylo hrazeno z prostředku města. Změnou pro zaměstnance odboru sociálních služeb je to, že nově mají kanceláře v jednom patře. Je to dobrý i pro lidi, pro tu dostupnost, že vědí, že sociální odbor je na jednom místě a myslím si, že zaměstnanci kvitují ty nový prostory, je to tady hezky vybavený, nově všechno. Z původních prostor do nových byla přemístěna také hovorna, která je určena pro rozhovory s dětmi. Jsou to děti různé, ať už rozvádějících se rodičů, děti, které mají nějaké výchovné obtíže nebo přijdou do kontaktu se sociálně právní ochranou dětí. Také v dalších kancelářích jsou už úředníci prakticky zabydlení. Na nové sídlo odboru sociálních služeb si musí zvyknout také klienti. Ještě pořád někteří tápou, ať jsou budovy označené, ale někteří ještě jako dojdou třeba na starou část budovy, ale jinak si myslím, že se dobře zžívají s prostředím. Myslelo se i na lidi se sníženou schopností pohybu, které do patra vyveze výtah. V případě vytíženosti konkrétní agendy mohou klienti využít čekárnu. Přízemí zanedlouho obsadí městská policie. By se měla stěhovat začátkem měsíce prosince, tak aby 6. již byla v nových prostorách. Stávající prostory, které vlastně uvolní, budou využity pro fungování informačního centra, ale samozřejmě předtím musí proběhnout nějaká rekonstrukce. Přestavba by se měla dotknout i budovy v Dělnické ulici, ve které momentálně pracuje část úředníků odboru dopravy a silničního hospodářství. Záměrem radnice je, aby i tento odbor sídlil na jednom místě. Dneska je máme ve dvou budovách a vlastně cílem je, aby na městském úřadě vlastně v přízemí budovy radnice potom byla vlastně jakoby podatelna, pokladna a ověřování. Prvním krokem ke splnění těchto plánů bude zajisté zpracování potřebných projektových dokumentací.